Čauky, já si tam u nového videa a dneska se podíváme na mých top 7 romantik, které jsem přečetla tak jako v rámci posledních 5 let. A ráda bych, aby tato videa fungovala spíše jako taková místa, kde si budeme různé tituly doporučovat. Takže dneska to bude o romantice, budu moc ráda, když dole necháte nějaký komentář ohledně vaší oblíbené romantiky, jestli souhlasíte s tím, co tady budu říkat já o tom, co já mám ráda, jestli se vám to taky líbilo, nebo naopak, případně když mi dáte nějaké tipy na romantiku, kterou jsem třeba ještě nečetla a podobně. A budeme si mezi sebou tak jako doporučovat, co by se nám mohlo líbit. Takže od toho tato videa budou a já budu postupem času vydávat i různé jiné žánry, ať už třeba fantasy nebo contemporary jako takové, young adult a podobně. Takže dneska se podíváme na mých top 7 romantik. Musím říct, že vybrat 7 opět nebylo zase tak těžké, mám jich tady trošičku víc, ale přečeno mám tady 7 autorů a spoustu knížek od nich, takže asi to dneska budeme stavět hlavně na autorech. A já jsem se rozhodla, že do tohoto videa zařadím jak young adult romantiku, tak dospěláckou romantiku. Takže můžete tady najít víceméně tipy na všechno. Začneme tou young adult, takže až v druhé části videa budete mít tu dospěláckou, pokud vás zajímá něco trošku peprnějšího. Takový hlavní rozdíl, co bych asi tak jako řekla, je v tom, jestli v té knižce je explicitně popsaný sex nebo není. Samozřejmě někde mezi tím je new adult, které tady taky budu mít, kde jako už to samozřejmě je, ale třeba ne v takové míře, nebo ne tak často, nebo se to netočí okolo tak vážných témat. Ale bude to prostě takový mix. A já vám k té knižce vždycky jako řeknu, jestli to tam můžete čekat, nebo jestli to tam nemůžete čekat, protože vím, že spoustu lidí to v knížkách má rádo a spoustu lidí se tam nesnáší, takže ať si můžete informovaně vybrat. Takže tak, a jdeme na to. Prvním titulem, o kterém musím mluvit, a je to knížka, kterou já naprosto zbožňuji autorku, která byla tady v Praze. A já jsem si tu knížku tak užila. A přesně je to knížka, kde jde především o tu romantiku. Je knížka Kroniky prachu od Lynn Rinne. Tohle je historická young adult, ne fantasy, ale prostě historická young adult romantika, kde hlavní hrdinka začne pracovat pro knihovníka, který je tak strašně nevrlý a prostě nemá nikoho rád, nikoho si nepouští k tělu, ale nakonec si tyhle dva k sobě začnou nějakým způsobem hledat cestu. A mě tady bavila, jak ta postava Reeda, toho hlavního hrdiny, který toho záporáka nebo toho takového jako bad boye v uvozovkách hraje skvěle. A tak mě stejně bavila postava Animant, která je sice jako z bohaté rodiny, ale nehraje si na nějakou rozmazlenou princeznu, ale je prostě, jde si za tím svým, ví, co chce dělat a ví rozhodně, že nechce být jenom manželka. Ona chce pracovat, chce dělat něco, co jí bude naplňovat a podobně. Takže tohle je za mě knížka, kterou já doporučuji, kudy chodím. Vím, že už ji většina z vás určitě četlo. Já jsem ji četla už 3 a jako vždycky se na ní těším. Vždycky se na ní těším a ač je teda pěkně dlouhá, je to bychle, má asi 500 stránek, tak tam opravdu každá stránka stojí za to a já jsem to tak užila, ale tak strašně užila, takže já vám Kroniky prachu musím doporučit, stejně tak doporučuji i pár stránek navíc, což je taková doplňková knížka k téhle knize, která vlastně na ní navazuje, ale jsou tam i flashbacky do minulosti, jsou tam i recepty, je tam všechno, takže je to takový jako krásný doplněk. Pokud jste fanoušky Kronik prachu, tak si myslím, že i pár stránek navíc vás jako neurazí. Ale za mě tohle byla jedna z nejlepších young adult romantiáren, kterou jsem četla. Takže tak. Stejně tak nemůžu nezmínit knížku, která je sice už pěkně stará a myslím, že ji taky četli víceméně všichni. Nicméně, pokud jste novější v té knižní komunitě, pokud opravdu objevujete knížky a chtěli byste nějakou knihu, která je za mě teda bejvávala, já jsem ji už dlouho nečetla, ale myslím, že furt bude za mě suprová a je prostě takovým jako takovou stálicí v tom, co lidi čtou právě v tom žánru young adult, tak si myslím, že byste neměli minout Selekci. Já ty knížky naprosto zbožňuju. Tu původní trilogii Selekce, Elita a první zbožňuju asi nejvíc. Potom vyšla vlastně následující taková dualogie, kde vystupuje dcera hlavní hrdinky z Selekce. A ty už mi nepřišly tak extrémně dobré, nicméně furt mě to bavilo. Já jsem si prostě všechny ty knížky strašně užívala. A stejně tak musím doporučit i Sirénu, což je knížka od autorky, která je standalone. A já vím, že tenkrát na ní spousta lidí nadávalo, že to prostě není tak dobrý jako Selekce a podobně. Tak za mě bylo. Já jsem si tu knížku strašně užila tenkrát a mě ta Siréna, já asi tím, jak jako mám blízko k moři a zbožňuju moře, tak mě to prostě dotklo a bylo to krásný. Takže já doporučuji jak Selekci, tak Sirénu. Selekce teda je historická, nebo lépe řečeno, ona je to dystopie, jakože z budoucnosti, ale víceméně se vrací dost jako do té minulosti, jakože prostě proběhly nějaký boje a tak, nedopadlo to úplně dobře, tak jsme se všichni vrátili zpátky o několik set let a jakoby pocitově v tom, jak se lidi chovají a tak. Máme tady různé kasty a máme tady královskou rodinu.
ve které je samozřejmě princ a ten si svou budoucí manželku vybírá tak, že pozve do paláce 35 dívek z různých kast. Většinou to jsou samozřejmě ty první, druhé kasty, protože ty jsou jakoby nejblíž té královské rodině, mají nějaké v uvozovkách vychování, nějakou etiketu a podobně dodržují. Ale máme tady i samozřejmě dívky z nižších kast. Naše hlavní hrdinka Amerika je z páté kasty, dostane se do toho paláce a ona se snaží tam vydržet co nejdíl, protože tam to funguje jako taková reality show, jo? Že ten princ prostě z něho chodí na nějaké randička takhle a pak postupně jako vyřazuje ty dívky, až zůstane ta jedna, jediná a prostě já se u toho musím culit, už jenom to říkám. Je to moc hezký, je to milý a celá ta trilogie za mě stojí za to, takže za mě selekce jo. Já si myslím, že sousedí naprosto přesně ví, kdy natáčím video. Protože aby začala vrtat přesně v ten moment, to je neskutečný. A děje se mi to furt. Co se týče young adult a contemporary, teď už přistoupíme k tomu contemporary, tak nemůžu nezmínit z romantik Casey West. Já tady ty knížky nemám, já jsem většinu už z nich poslala dál, protože vím, že už se do nich asi pouštět nebudu, protože hlavní hrdinové už jsou na mě asi až moc mladí a nedokážu se do nich tak dobře vcítit. Nicméně Casey West je za mě, co se týče young adult contemporary, královna tady těch romantik. Protože její knížky jsou neskutečně čtivé, zábavné, svižné, má skvělé hlavní hrdiny, charaktery jsou taky super. To rodinné zázemí, které většinou okolo těch postav vytvoří, je boží. Takže za mě já vám ty knížky doporučuji, kromě jediné, a to je Štěstí v lásce. Taková zelená, myslím. Myslím, že se to jmenuje Štěstí v lásce. To je asi nejhorší kniha, kterou jsem kdy z romantiky četla. Takže tady důkaz, že možná i ten jako nejlepší autor, nejzavedenější autor v tom svém žánru prostě může udělat krok vedle, ale tuto knížku vám doporučuji úplně jako ignorovat a ten zbytek si přečtěte, protože za mě jsou to skvělé knížky. Co jsem ještě chtěla zmínit je, pokud se chcete podívat na maraton ze čtení Casey West, já jsem četla 4 knížky loni během asi 2 dnů nebo jednoho dne, tak se můžete podívat, tady někdo vám dám proklik a můžete se tam mrknout, budu ráda. A teď jdeme na takový mezistupeň mezi tou young adult a tou dospěláckou. Já bych to zařadila do toho new adult, nicméně vím, že to dlouhou dobu bylo řazené do young adult. Nechám na vás, přeberte si to asi, jak uznáte za vhodný. Nicméně, koho musím zmínit, je samozřejmě Sarah J. Maas, protože tohle je autorka, která nejenom, že umí vystavit za mě funkční a fajnové a většinou i originální fantasy světy, které mě baví a které mi dávají smysl. Ale zároveň tam umí dostat i skvělou romantiku, která myslím, že nikoho asi nenechala úplně chladným, ať už ve dvorech nebo v skleněném trůnu. Ona umí výborně zajistit takové to, že vy se zamilujete do nějaké postavy a fandíte jim a fandíte hlavní hrdince, aby s tou postavou vydržela prostě až do konce svého života. A potom je postupně více a více poznáváte, případně do toho skočí nějaká nová postava. A ať je to jako divný, já většinou jsem zakonzervovaná v tom, že ta jedna je prostě nejlepší a přesto nejde vlak, tak ona vám to umí tak vysvětlit, že vlastně se zamilujete víc do té další a dává vám to smysl. No. Nicméně vím, že to někoho může taky štvát, takže se na to, když tak připravte, je to tam. Co se mi od Sarah J. Maas líbilo asi nejvíc, byly dvory, protože je to přece jenom taková jako více ucelená trilogie. Skleněný trůn, ta původní trilogie, nebo lépe řečeno, ona totiž kdysi dávno, úplně původně, to měla být trilogie. A ty první 3 knížky mě strašně bavily. Oni nejsou tak jako zdlouhavé, jsou nadupané, našlapané, odcípá to, je to svižné, bavilo mě to, všechno super. A potom se to začalo natahovat a natahovat a natahovat. A těch dílů myslím, že aktuálně je snad 7, a plus k tomu máte ještě nějaké doplňkové. A já jsem z toho byla taková jako přepadlá, že toho je prostě hrozně moc. Ještě jsem to četla tak jako různě, já nevím, po letech, po roce vždycky jsem si přidala další díl a začala jsem se v tom ztrácet. Takže Skleněný trůn, ty první 3 díly byly za mě perfektní, potom se to trošičku tak jako rozmělnilo a trošku jsem se v tom přestala orientovat. Nicméně, co se týče právě dvorů, tak tam mě to jako bavilo hodně. Teďka tady mám schovaný už i ten 4., ale přečeno 5. díl dvorů, který ale zase pojednává o jiných postavách, takže ta původní trilogie si myslím, že byla fajn jako ukončená, dobrý a tak. A ta další už je taková, jakože uvidíme mezi Nestou a Cassianem, co se stane, protože o nich pojednává právě ten 4. díl. Co se týče těch explicitních sexuálních scén, ale i násilných scén, tak Sarah J. Maas se toho nebojí, takže tam toho je dost. Takže oproti těm prvním 3 autorům, o kterých jsem mluvila, si dejte bacha na to, že Sarah J. Maas není taková princezna v uvozovkách. Takže tak. No a teďka už jsme teda v té New Adult a já tady musím zmínit samozřejmě i Marianu Zapatu. Protože sice je to trošičku taková v uvozovkách kontroverzní autorka, nevím, ale řečeno já mám ten pocit v tom našem českém rybníčku, v zahraničí úplně tolik ne. Protože ona píše
dost jako svým způsobem. Má takový jako rázný způsob, moc se s tím nemaže, používá sprostá slova, sex se tam objevuje taky, ale spíše je to takové, no, že se prostě ani ty postavy, ani ta autorka se s ničím nemažou, prostě to tak je a jsou na sebe hnusný, tak jsou na sebe hnusný a nějak to nezaobalujou do nějakých jako dárkových papírků a podobně. Nicméně mě tato jako slow burn, kdy slow burn vlastně znamená, že to jakoby pomalu jako se to buduje ten vztah a velmi dlouho trvá, než oni se dostanou k tomu, že teda možná mohlo by něco bejt, tak mě tyhle ty slow burn romantiky vlastně strašně baví. A víceméně je to tady u všech těch knížek, o kterých budu dneska mluvit. A já, to je asi něco, co já vyhledávám. Takže za mě i právě Mariana Zapata, mě ty knížky od ní baví. Jak asi můžete vidět tady, tak ona vydala zatím 3 u nás, teďka bude vycházet i 4. Srdcem proti zdi. A já jsem zatím tu poslední nečetla, nicméně z těch 3, kdybych měla vybrat, tak se mi určitě nejvíc líbilo S láskou Lukov, protože je to z krasobruslařského prostředí. Ona každou tu knížku má vlastně takhle nějakým způsobem jako tématicky lazenou. Takže ta první byla z prostředí fotbalu, ta druhá byla z prostředí jako kapel a koncertů a turné a podobně. A ta třetí je právě krasobruslení a to já jako zbožňuju. Takže té knížce já jsem tenkrát hrozně propadla, moc se mi to líbilo. A myslím si, že právě proto, že jsem si je tak užila, tak je tady musím zmínit. A chci vám o nich říct, protože si myslím, že si najdou daleko více čtenářů. Takže to by bylo k New Adult. A teď už se přesuneme na ty úplně víceméně dospělácké, které se tady tomu jako úplně vyhýbají, tomu zařazení. A já začnu tou historickou, protože já myslím, že tohle nebude překvapením pro nikoho z vás. Musím tady zmínit Julii Quinnovou a její sérii Bridgertonovi. První díl je Voda a já. Těch dílů je aktuálně venku 7, mám takový dojem, nebo 6, plus ještě nějaké 3 prequely, takže už docela dost prostě knížek venku. Pokud máte tak týden času, tak si myslím, že ono to sfouknete podle mě i tak jako za 3-4 dny, protože to se čte úplně samo. Ty knížky nejsou nějak dlouhé a jsou prostě, máte je hnedka. Výborně se čtou, budou vás podle mě bavit, hlavní hrdinové jsou jako top strop. A přesně, jde tam o většinou takovou tu jako nenávist k té lásce, případně o nějaké zamotání a tak. Julie Quinnová si ještě více trošičku hraje s těmi toxickými vztahy, což občas mi sedne a jsou knížky, třeba jako Čekanka a myslím, že Nečekaná láska, tak jsou knížky, kde mi to prostě nesedne. A trošku jsem z nich byla taková jako nešťastná. Nicméně ty první 3 byly super, S láskou Eloise bylo super. Ty prequely se mi taky líbily, takže za mě já Bridgertonovi můžu jenom doporučit. Doporučuji vám i ten seriál, který je trošičku taky jako explicitnější. Samozřejmě v těch knížkách je to taky. A i důvodem, proč já tohle video natáčím teďka v březnu, úplně random v půlce března, je to, že 23. myslím, nebo 25. bude na Netflixu 2. série Bridgertonových. Takže abyste o tom věděli, abyste se mohli připravit případně, přečíst si předlohu ještě předtím, než se podíváte na seriál. A já se nemůžu dočkat, protože ta 2. série je o Anthony Bridgertonovi, což je vlastně nejstarší syn a nejstarší dítě Bridgertonových a o Kate, která byla výborná a co jsem koukala teďka asi na milion ukázek, tak to vypadá prostě strašně dobře a opět se tam jako lehce mihne i tady Daphne z Vévody a já a nemůžu se dočkat. Nemůžu se dočkat. A poslední autorkou, kterou musím zmínit, je další Julie. Stejně jako byla právě autorka minulá Julie Quinnová, tak já mám pocit, že pokud se jmenujete Julie, tak musíte mít nějaký dar pro to psát romantiky, protože jinak si to nemůžu vysvětlit, že ty autorky píšou takhle skvěle. Nicméně, mám tady knížku, kterou jsem objevila teprve letos, a autorku, kterou jsem objevila teprve letos, a už teď jsem se do ní zamilovala a už teď vám ji chci doporučit. I když jsem nečetla ještě žádnou její další knížku, mám tady jenom tu první, ale zbožňuji ji tak moc a dostala jsem tak moc zpráv od vás, že ty další díly jsou ještě lepší, že vám ji tady prostě musím ukázat. Je to autorka Julie Koplinová a napsala knížky jako Kavárna v Kodani, Pekárna v Brooklynu. Pekárna v Brooklynu, Cukrárna v Paříži, Hotýlek na Islandu, Pláž v Chorvatsku, Domek v Irsku. A ještě mi tam něco chybí. Čajovna v Tokiu, Čajovna v Tokiu. Jo, a ještě Chata ve Švýcarsku, ještě Chata ve Švýcarsku. Takže asi si umíte představit, jak se tyhle ty jako knížky budou jmenovat dál. Já myslím, že celá ta série se jmenuje Romantické útěky a je to prostě krásný. V této knížce jde o to, že hlavní hrdinka Kate pracuje v PR agentuře v Londýně a ta PR agentura se rozhodne jí poslat na takový trip do Dánska pro jednoho jejich klienta a ona sebou má vzít 6 novinářů, aby o tom napsal nějaký článek. No a samozřejmě jeden z těch novinářů je takovej jako možná by to jako šlo.
Ježišmarja, ta knížka je skvělá. Já vám nechci moc říkat, o čem to potom bude, protože samozřejmě u těch romantik vy jako víte, o čem to bude. Víceméně i to schéma těch romantik, o kterých jsem tady dneska mluvila, je víceméně skoro vždycky stejné, nebo aspoň hodně podobné, takže ono vás to nějak nepřekvapí. A řekla bych, že u těch romantik více než u jiných knížek jde právě o to, jak jsou napsané a jakým způsobem vás dokážou vtáhnout jako čtenáře, pohladit po duši nebo vás tak nějak jako naladit na tu vlnu, naladit na tu lásku v ozovkách. Takže právě Julie Kaplinová to umí perfektně a já jsem se celou dobu jenom culila, užívala jsem si to. Mám teďka hroznou chuť jet do Dánska, myslím, že se tam musíme 100% vypravit. Mě fascinuje i to, že autorka vám umí představit a podat tu zemi úplně jiným způsobem než všechny turistické průvodce. Ona by prostě měla dělat jenom jako PR těm zemím, protože to umí skvěle. Takže za mě boží. A myslím, že to je i jediná knížka, u které to chci vypíchnout z těch všech, o kterých jsem dneska mluvila, tak je obálka, která je naše česká. Já vám tady dám teďka zahraniční obálku, abyste si to mohli porovnat. A za mě ty naše české jsou prostě daleko, daleko hezčí. Nejsou tak jako ňuňu, nejsou tak jako cukrová vata prostě. Jsou krásný. Takže za mě Brabby Kate obrovská poklona, což je naprosto úžasná česká ilustrátorka. Dávám když tak odkaz na její Instagram dolů do popisku tohoto videa. Za mě úžasná práce a já myslím, že i díky těm obálkám jsem se do nich nakonec pustila, protože já jsem je viděla všude a říkám, já je asi chci jenom kvůli těm obálkám. A psala jsem právě Katce, že kdyby se mi nelíbil ten obsah, tak to nevadí, že já si jako utrhnu tu přední stránku, tu si zarámuju a budu spokojená, takže asi tak. Jsem ráda, že to tak nedopadlo, jsem ráda, že si můžu nechat i ten zbytek, protože jsou perfektní. Takže za mě jedno velký doporučení. Tak jo, a to bude pro dnešní video úplně všechno. Já doufám, že jste načerpali nějakou inspiraci, že se pustíte třeba právě i do těch romantik. I když vím, že je to takový žánr, jako aha, ty čteš romantiku, fuj. Vůbec se na to nedívejte, čtěte, co vás baví, protože čtení je právě o tom, že vás to mělo bavit a nějakým způsobem obohacovat, naplňovat a je úplně jedno čím a jak. Ale držte se toho a hlavně, ať si to neznechutíte, to čtení. Takže já to střídám ty žánry, ale občas na tu romantiku mám obrovskou chuť a jsem pak moc ráda, že můžu sáhnout po něčem, co vím, že prostě bude dobré, takže i z toho důvodu natáčím toto video. Ještě jednou budu moc ráda, když mi dolů do komentářů napíšete vaše tipy na romantické knížky, ať už Young Adult, nebo New Adult, nebo ty dospělácké. Pište tam prostě, co vás bavilo, co si tak jako pamatujete, jako ten romantický příběh, který jste četli. A já se na vaše tipy budu moc těšit, protože letos se do toho pouštím trošku víc, do těch romantik, a obávám se, že až dočtu tady tuhle tu řadu, tak už nebudu mít co číst, takže tipy prosím dolů. Tak jo, a to bude pro dnešní video teda úplně všechno. Děkuju, že jste se na něj podívali. Pokud byste mě chtěli podpořit, tak můžete lajkem, komentářem nebo odběrem. Případně mi můžete udělat radost a sobě taky tím, že si pořídíte něco na Radši e-shopu a podpoříte mě touhle cestou. Takže ještě jednou děkuju, že jste se na tohle video podívali. Doufám, že jste si ho užili a mějte se krásně. Čus bambus a čau kipa.